To je jediný, co pro toho Jerryho můžu udělat. No počkej, před 3 rokama to byl Zendal. Před 7 rokama. No to víš, jo, vy jste to měli pevně tady. To jsem tady zrovna nebyl, no. Hůla přišel. On taky byl. No ne, v pohodě, hlavně nepadej. To je styluje, je to dobrý. Ale dneska to není, jo. Jsem tady spálil nějakých obříví, já jsem to byl taky, ale tak já jsem si nevšiml, že to pěl. Druhý místo Nela. A třetí místo Kuba. Umí! Já teď taky čím dál tím umí. Eliška. Vymíráme, Druhý místo Natálka. Umí! Od strepu děláš papagorák. Jarda. Tak a teď to udělal úplně obráceně. Trojboj to byla, nebo oni vlastně měli 4boj. Oni měli luk, šipky, sekeru a nůž. Takže čtvrtá je Nela. Staneš tady? Třetí Má vozy domů. Písek. Druhá Eliška. Takhle se to ví. Na místě je Kuba. Tak. Poslední soutěž byla kaše. Tam byla na 4. místě Monika. 3. Bouš. 2. Jarda. A vyhrála Eliška. Packový rout. No, že by to